Čus, já jsem zpět s dalším videem. Jak vidíte za mnou, tak dneska jsem zase na megarampě Rýši Zelinky a jsem tady teďka docela často, skoro každý den tady klukům pomáhám, takže pojďme se pustit zase do práce. No a protože se tady teďka posledních dnech a týdnech fakt hodně maká, tak minimálně ta jedna část se už docela hodně blíží nějaký jezditelný podobě, takže věřím, že na konci tohodlen z toho videa, což by mělo být někdy v půlce příštího týdne, by jsme tady už mohli dát nějaký první skoky do toho dopadu, takže pojďme už makat, nebudu otálet, nebudu kecat a pojďme se pustit do práce, ať to trošku odsejpá. Tak jo, jsme zpátky a já jsem tady včera nebyl a kluci s tím hodně pohli, takže už jsou tady skoro všechny ty desky na tom rozjezdu i na té spodní platformě. Takže dneska nás víceméně asi budou čekat hlavně takové dodělávky, dořezávat desky, doložit to tam všechno, tak aby to bylo připravené. A myslím si, že nic nebrání tomu, aby jsme to dneska dotáhli a měli to už připravené na první testy. Jo, jsme zpátky a dneska bude konečně ten den, kdy tam vyzkoušíme poprvé tenhle ten skok do airbagu. Už jsme tomu chtěli dát pokus včera, ale nakonec nám to překazilo počasí, začalo pršet, takže jsme to museli odložit. Ale dneska to vypadá perfektně, je sluníčko, hezky. Rýša tady zatím není, tak doufám, že dorazí na ty první pokusy. A myslím, že nám víceméně dneska asi nic nebrání v tomu, aby jsme to vyzkoušeli, takže uděláme poslední nějaký přípravy a půjdeme si nadat chrániče a budeme to otestovat. Tak to vypadá, že to asi bude na mě to poslat a otevřít to. Vypadá to super, si myslím. Ale určitě je potřeba si tady dát pár nějakých rozjezdů, nějak na to získat jako pocit takový, jaký to bude. Ten skok není nějak jako extrémně velký, má nějakých 7,5 metru na dílku, ale tím, že prostě je tam ta díra, tak tam člověk prostě nesmí udělat chybu, takže je potřeba jako mít takovej rozumný přístup a nehnat se tam, jakoby hned to tam neposlat. Takže, jak říkám, dám ještě pár tady rozjezdů jenom tady ze spoda, abych si nějak oťukal ten odraz.
pak dáme asi něco ze zhora, no a pak to bude čas vyslat. Jo, kluci tady vyndali ty schody, aby sem nalezli lidi. Ale teďka teda tam vylézt s tím kolem, to není úplně ideální. Tohle je horší než celý skok. Klasika. To je vždycky ale, že rozjezd je horší než všechno, co pak následuje. Oh, fuj. Dobrý, jedu. Tak pojď. Tak. Jdem. Wow! Yes! Lehký přelet, ale jako to radši chceš trošku přeletět. Nebo lepově, ale... Je to otevřený. Tak flipa, ne? Yeah. Ale dneska rozhodně nemám v plánu hrotit nějaký úplně velký triky nebo něco. Zatím teda jezdím sám. Takže fakt je to spíš o tom to vyzkoušet a zatím to funguje úplně skvěle. Takže dám ještě nějaký takový základnější triky. A užiju si to, no, dokud je hezky. A za chvíli by snad měl dorazit i Ríša, tak doufám, že se někdo připojí na tuto session. Pojďme! Tak konečně, pan vůdce, no, já jsem osobně. Trošku jsem zaspal, nevím jak to, ale měl jsem tichý režim, takže jsem zaspal. Přišel jsem o první skoky a ty krásu, mám nervíky, no, to ne, že ne? Takže jdeš za mnou, jo? Jo? Jo. Jdem. Co se stalo? Je to úplně načitlo a... Oh, jsem si dobře otřást hlavičku. Jo? Mm. Máš tady nějaký zapomněl jsem podřený. Jak to... Že je to sice airbag, ale... Ale dá ti. Wow. Fuck. Jseš v pohodě? Ale jsem tam, dobrý. Let's go. No. Number two. Jo, dal jsem lehký casing, ale libovka. Hele, takže první session nám nakonec přerušil déšť, ale je to vyzkoušený. Dneska jsme jezdili zatím jenom ten menší odraz. Ten větší si necháme na příště, aby jsme si to všechno nevypláceli najednou. Takže vy budete mít zase další videa, takže to je taky dobrý. Já se nechám na příště oboje. A každopádně největší zásluha je tady jako kluku a nechci si to vůbec přivlastňovat, hlavně samozřejmě Ríša Zelinka, Tomáš Jirsa. Takže díky, já jsem jako moc rád, že vám tady s tím jsem mohl pomoct a že doufám, že tady spolu budeme taky jezdit. Přesně, ty, já jsem moc rád, že jsi tady přišel s tímhle s tím kikrem.
nakoplejší, větší polet. Určitě pecka a určitě ti děkujem za pomoc. Strávil tady hodně hodin a moc času, takže teď už nám začíná fakt hodně chcát. Takže si tímto skončíme. Hele, pecka, díky moc. Kubo. A já se budu těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!